Vznětové motory Škoda 1,9 litru SDI a TDI jsou dva nejpokrokovější lehké motory na současném trhu. Nabízejí pozoruhodný výkon při nevšední hospodárnosti. Oba motory jsou konstrukčně i funkčně téměř identické. Liší se pouze tím, že TDI je vybaven turbodmychadlem a SDI je atmosférický. Tento videoprogram se zabývá převážně motorem TDI, protože je složitější. Další informace najdete v dílenské učební pomůcce číslo 16. Jsou-li pro vás všeobecně vznětové motory novinkou, shlédněte nejprve videoprogram číslo 8. Ten objasňuje jejich princip a představuje motor 1,9 litru s nepřímým vstřikem paliva vozu Felicia. Tento videoprogram má tři části. Část první popisuje přímý vstřik paliva a ukazuje přeplňování a chlazení stlačeného vzduchu. Část druhá jedná o elektronickém řízení motoru a aspektech vlastní diagnostiky. A část třetí si všímá mechaniky motoru a seřízení vstřikovacího čerpadla. Část první, přímý vstřik paliva a přeplňování. Na rozdíl od motoru Felicie s nepřímým vstřikem, u kterého je palivo vstřikováno do vířivé komůrky, odkud teprve spálené plyny expandují do válce, použijí tyto nové motory přímý vstřik paliva. U přímého vstřikování je palivo vstřikováno do spalovacího prostoru ve dně pístu. To je efektivnější způsob než nepřímé vstřikování, protože spalovací proces probíhá celý ve spalovacím prostoru. Vzhledem k lepšímu spalování spotřebuje motor s přímým vstřikem přibližně o 15 až 20% méně paliva než srovnatelný motor s nepřímým vstřikem. V minulosti doprovázely motory s přímým vstřikem nectnosti v podobě nadměrné hlučnosti, kouřivosti a nekultivovaného chodu. Proto byly používány převážně u užitkových vozidel. Ovšem optimálním vyřešením tvaru spalovacího prostoru, dopravy paliva a použitím řídící elektroniky se podařilo konstruktérům tyto nevýhody z velké části potlačit. Efektivního smísení paliva se vzduchem bylo dosaženo zvláštním tvarováním sacích kanálů. To kanály vytvářejí při nasávání vzduchu velmi silný vzdušný vír. Spalování je podpořeno navíc dvoustupňovými tryskami s pěti vstřikovacími otvory. Dvěma různě silnými pružinami je dosaženo, že vlastnímu vstřiku předchází nejprve fáze vstřiku o menším tlaku a objemu paliva. Toto zajišťuje měkčí nárůst tlaku ve spalovacím prostoru a tím je snížena hladina hluku motoru. Další předností přímého vstřikování je lepší studený start. Protože spalování probíhá přímo ve válci, nevznikají takové ztráty tepla ochlazováním ostudené stěny, jako je tomu u motorů s nepřímým vstřikem. Toto posunuje nutnost žhavit až pod hranici 10 stupňů Celsia, a to jen velice krátce. Většinou startuje motor bez žhavení. Hlavní funkcí žhavících svíček je snížit hladinu hluku a emisí těsně po startu, kdy jsou krátce v činnosti. Žhavící svíčky jsou zde delší než ty u motoru s nepřímým vstřikem a jsou s nimi nezaměnitelné. Kontrolka pro předžhavení funguje též jako kontrolka závady na motoru. Pliká-li za jízdy, je potřeba přezkoušet řídící jednotku motoru diagnostickým přístrojem, například VAG 1552. Přeplňování a chlazení plnícího vzduchu. Zvýšení výkonu motoru TI oproti motoru SDI obstarává turbodmychadlo a chladič stlačeného vzduchu. Turbo využívá energie výfukových plynů ke stlačení vzduchu potřebného pro spalování. Stlačením vzduchu je do válců dopraveno více vzduchu, čímž je umožněno vstříknutí většího množství paliva. Důsledkem toho stoupá i výkon. Turbodmychadlo se stává z turbíny a lopatkového kola dmychadla umístěných na společné hřídeli. Výfukové plyny pohánějí turbínu a lopatkové kolo dmychadla stlačuje nasávaný vzduch. Čím rychleji se točí kolo turbíny, tím více je stlačován vzduch. Čím více je stlačován vzduch, tím větší vzniká tlak ve výfukových plynech a tak dále.
Motor však snese jistou maximální hranici přeplnění a tak musí být v okruhu zařazen regulační ventil plnícího tlaku. Ten je ovládán membránovou komorou spojenou hadicí s elektromagnetickým ventilem. Magnetický ventil je ovládán řídící jednotkou a má tři vývody. Pro zjednodušení jsme tento ventil v grafice pootočili. Jeden vývod je otevřen směrem k atmosférickému tlaku psání, další vývod je propojen s tlakovou částí turbodmychadla a třetí vede k regulátoru tlaku nasávaného vzduchu. Běží-li motor pod zatížením, je ventil otevřen. Plnící tlak působí na membránu a regulační vent se otvírá. Výfukové plyny obtékají nyní kolo turbíny bez účinnosti. Kolo se zpomaluje a plnící tlak klesá. Uzavřením ventilu je k membráně přiveden atmosférický tlak, čímž uzavírá regulační ventil a plnící tlak stoupá. Řídící jednotka rozezná velikost tlaku kombinovaným teplotním a tlakovým čidlem umístěným v sacím potrubí. Pulzní ovládání magnetického ventilu řídící jednotkou umožňuje velmi jemné regulace tlaku v závislosti na způsobu jízdy. Plnící tlak je regulován v závislosti na nadmořské výšce a proto je řídící jednotka opatřena integrovaným čidlem atmosférického tlaku. Chladič nasávaného vzduchu umístěný mezi turbodmychadlem a sacím potrubím funguje jako normální chladič. Nasávaný vzduch, ohřátý stlačením, je za jízdy ochlazován náporovým proudícím vzduchem. Teplota je přitom snížena přibližně o 50 stupňů Celsia. Snížením teploty nasávaného vzduchu je zvýšen obsah nasátého kyslíku, to vede k lepšímu plnění válců směsí a dalšímu zvýšení výkonu. Snížením teploty nasátého vzduchu klesá i teplota při hoření a tím i emise oxidů dusíku. Emise oxidů dusíku jsou mimo to ještě snižovány systémem zpětného vedení spalin. HC, CO a pevné částečky emisí jsou pak přeměněny oxidačním katalyzátorem na vodní pary a kysličník uhličitý. Část 2. Elektronické řízení motoru. Řízení motorů TDI a SDI je konstrukčními prvky podobné zážehovým motorům. Řízení vznětového motoru, zkráceně EDC, přijímá signály řady senzorů, které vyhodnocuje a příslušně generované signály pak vyšle odpovídajícím akčním členům. Pro lepší srozumitelnost vysvětlíme nejprve akční členy. Množství vstřikovaného paliva a počátek vstřiku jsou definovány čerpadlem a proto jsou tyto akční členy umístěny přímo zde. Abychom si ujasnili jejich funkci, musíme znát princip práce čerpadla. Čerpadlo nasává palivo z nádrže a to pak stlačené na přibližně 800 barů rozděluje jednotlivým válcům. Vysoký tlak je vytvořen mechanismem čerpadla tvořeným rotačním pístem v pracovním válci. Píst je uložen na axiální zdvihové vačce. Vačky, jejichž počet je shodný s počtem válců, se opírají o kladky regulačního kroužku před vstřiku. Otáčí-li se axiální zdvihová vačka, rotuje i píst ve válci, přičemž se vlivem přejíždění kladek po vačkách pohybuje axiálně dopředu a dozadu. Jednoduše řečeno, vytváří tento posuvný pohyb vysoký tlak a rotační pohyb pak rozděluje bočním vývrtem palivo jednotlivým vstřikovacím tryskám dle pořadí pálení. V této grafice ukážeme pouze jednu palivovou větev. Regulace množství paliva je zde zajištěna dvěma axiálními vývrty v pístu na konci palivového kanálu. Oblast těchto vývrtů překrývá regulační přesuvník, který uzavírá otvory v pístu.
Při dopředném pohybu pístu se tyto otvory otevírají a palivo na konci pístu uniká. Náhlý pokles vysokého tlaku ukončí dodávku paliva k tryskám. Přesunem regulačního přesuvníku po axiální ose je tedy ve skutečnosti změněn dopravní zdvih pístu. Přesunutím doleva se tento zdvih zmenšuje, k tryskám je dopraveno menší množství paliva a výkon klesá. Posune-li se přesuvník doprava, prodlouží se dopravní zdvih, k tryskám je dodáno větší množství paliva a výkon stoupá. Regulační přesuvník je excentrickou kulovou hlavicí propojen s nastavovačem množství paliva, akčním členem řídící jednotky. Toto spojení převádí otočný pohyb hřídele nastavovače množství v posuvný pohyb regulačního přesuvníku. Precizní a rychlou korekci polohy přesuvníku zajišťuje řídící jednotka změnami poměru sepnutí pulzního proudu akčního členu. Doplňkově je k regulaci množství paliva nutná i optimální změna hodnoty počátku vstřiku podle aktuálních otáček a zatížení motoru. Předvstřik je měněn změnou polohy kladek, o které se opírá zdvihová vačka. Změnou po otočení kladek v relaci k vačce začíná dopravní zdvih pístu dříve nebo později. Po otočení v tomto smyslu otáčení způsobí, že je píst prostřednictvím vaček zvedán dřív a ke vstřiku dojde dříve, zvětší se hodnota před vstřiku. Unašeč kladek je otáčen jednotkou s pístem a pružinou. Na plochu pístu uvnitř čerpadla působí v závislosti na otáčkách tlak paliva. S rostoucími otáčkami roste i tlak paliva uvnitř čerpadla a přestavuje tak před vstřik do polohy dříve. Tlak působící na tento píst je přesně regulován ještě ventilem před vstřiku. Tento magnetický ventil se nachází v obtokovém kanálu a jeho poloha je regulována pulzně z řídící jednotky. Když je ventil zavřený, dojde ke zvýšení tlaku a hodnota před vstřiku je vyšší. Otevřením ventilu pak tlak paliva a s ním i hodnota před vstřiku klesá. Protože k těmto změnám dochází rychle, je předvstřik regulován plynule a přesně. Na čerpadle se nachází též odpojovací ventil paliva. Ten odpojí přívod paliva v poloze klíčku zapalování vypnuto. Přestože se k ventilu napěťový signál dostává od řídící jednotky, je to konečně elektronický imobilizér, který tento ventil kontroluje. Dalším akčním členem je magnetický ventil pro omezení tlaku turbodmychadla, který jsme popsali již v části 1. Otevíráním a zavíráním magnetického ventilu určuje řídící jednotka, kdy a jak dlouho je zpětné vedení spalin ve funkci. Zpětné vedení spalin snižuje obsah oxidu dusíku ve výfukových plynech tím, že přivádí jejich část zpět do sání. Pokles obsahu kyslíku znamená rovněž snížení teplot při hoření. Činnost ventilu je závislá na otáčkách, teplotě a zatížení motoru. Ostatní výstupní signály regulují jak činnost relé pro žhavící svíčky a jeho kontrolku, tak i relé přídavných topných těles chladícího okruhu. Ty jsou při teplotách pod 5 stupňů Celsia uvedeny v činnost okamžitě po startu, aby tak zkrátili fázi ohřevu motoru. Doba, po kterou jsou v činnosti, je závislá na teplotě chladicí kapaliny a nasávaného vzduchu. Zda bude sepnuto jedno, dvě nebo všechna tři topná tělesa, je závislé na teplotě a napětí na svorce DF alternátoru. Pouze dvě relé však slouží pro napájení těchto těles. První napájí dvě a druhé relé jedno topné těleso.
Topná tělesa jsou na tomto motoru z důvodu jeho vynikající tepelné účinnosti a skutečnosti, že motor neprodukuje příliš zbytkového tepla, nutností. Zde vidíte jednu ze zvláštností motoru SDI. Z důvodu příliš nízkého rozdílu tlaku v sacím a výfukovém potrubí pro efektivní zpětné vedení spalin je sání dveno elektricky ovládanou škrticí klapkou. Je-li zavřená, poklesne tlak v sacím potrubí a podpoří tak zpětné vedení spalin. Tato ovládací jednotka škrticí klapky je dodatečným akčním členem, na který jsou řídící jednotkou v pravý čas vysílány odpovídající signály. Funkce klapky je závislá na otáčkách a zatížení motoru. Zde jsou pro zopakování akční členy systému. Nastavovač množství paliva a ventil pro předvstřik nacházející se v čerpadle. Odpojovací ventil paliva. Ventil pro omezení tlaku přeplňování. U motoru SDI je na tomto místě jednotka ovladače škrticí klapky. Ventil pro zpětné vedení spalin. A relé pro žhavící svíčky a přídavná topná tělesa. Nyní se podívejme na vstupní signály. Jsou to kombinovaný snímač otáček a polohy klikového hřídele, měřič množství nasávaného vzduchu, senzor nadmořské výšky v řídící jednotce, čidlo teploty chladicí kapaliny, čidlo teploty paliva, kombinované čidlo teploty nasávaného vzduchu a plnícího tlaku, snímač polohy pedálu akcelerace, spínač pedálu spojky a spínač brzdového pedálu, čidlo zdvihu regulačního přesuvníku a nakonec čidlo zdvihu jehly vstřikovací trysky třetího válce. Dvě posledně jmenovaná čidla vysílají řídící jednotce informace pro korekce. Čidlo snímání otáček je indukčním typem čidla a dodává do řídící jednotky informace o otáčkách a poloze klikové hřídele. Pro výpočet zatížení motoru a pro zpětné vedení spalin je důležitý údaj o množství motorem nasávaného vzduchu. Proud vzduchu je měřen čidlem s takzvaným horkým filmem. Tento horký film je řídící jednotkou udržován pomocí napětí na konstantní teplotě. Nasávaný vzduch tento film obtékáním ochlazuje. Čím silnější je proudění vzduchu, tím více je film ochlazován a opačně. K udržení konstantní teploty filmu musí řídící jednotka proud do něj regulovat. Právě tento regulovaný proud slouží k výpočtu množství nasátého vzduchu. K zamezení příliš velké dodávky paliva do spalovacího prostoru ve vyšších nadmořských polohách je měnící se tlak vzduchu neustále vyhodnocován čidlem atmosférického tlaku v řídící jednotce. Jeho signály ovlivňují plnící tlak turbodmychadla a zpětné vedení spalin, čímž zabraňují nadměrné kouřivosti ve vyšších nadmořských polohách. Množství vstřikovaného paliva a počátek vstřiku jsou závislé na teplotě chladicí kapaliny. Ta je měřena zde umístěným čidlem teploty typu NTC. S teplotou paliva se mění i jeho hustota. Řídící jednotka musí proto k výpočtu délky vstřiku vyhodnotit teplotu paliva. Teplota je měřena malým čidlem v tělese čerpadla. Kombinované čidlo teploty a plnícího tlaku je umístěno zde v sacím potrubí. Jeho signál ovlivňuje regulaci tlaku turbodmychadla a funkci přídavných topných těles. Poloha pedálu akcelerace, jinými slovy přání řidiče, je rozhodujícím faktorem k výpočtu množství paliva a okamžiku vstřiku, velikosti plnícího tlaku a množství zpětně vedených spalin. Pohyb pedálu akcelerace je snímán čidlem polohy.
Toto čidlo je pouhý potenciometr, který k odpovídajícímu pohybu pedálu vyšle příslušné napětí. Protože je pedál opatřen tímto čidlem a čerpadlo je ovládáno elektronicky, chybí zde mechanické spojení mezi pedálem a čerpadlem. Jedná se o tzv. Systém fly-by-wire. Spínač pedálu brzdy aktivuje odpojovací ventil paliva v režimu brždění motorem a zabraňuje možnosti současného brždění a akcelerace. Tímto spínačem jsou ovládána též brzdová světla. Typově shodný spínač pedálu spojky má tu funkci, že na jeho pokyn v momentě vyšlápnutí a ulnění spojkového pedálu sníží řídící jednotka vstřikované množství paliva, aby tak zlepšila komfort jízdy při řazení. Dva zbylé vstupní signály informují řídící jednotku o tzv. Zpětných informacích, nazývaných též feedback informacemi. Nejprve snímač zdvihu jehly. Ten díky zdvihu jehly pozná, kdy došlo ke skutečnému vstřiku paliva do válce. Jádro na konci jehly je umístěno v magnetickém poli cívky. Jakmile se jehla a její jádro v magnetickém poli pohnou, dochází ke vstřiku paliva, dojde ke změně magnetického pole a napětí na cívce. Na základě tohoto signálu a signálu snímače polohy klikového hřídele spočítá řídící jednotka skutečnou hodnotu před vstřiku a porovná ji s optimálními hodnotami uloženými v poli jmenovitých předvstřiků. Liší-li se od sebe tyto dvě hodnoty, změní řídící jednotka poměr pulzního spínání ventilu pro regulaci předvstřiku. Druhou zpětnou informací je signál snímače pohybu regulačního přesuvníku. Ten je umístěn na hřídeli nastavovače množství paliva a pro větší odolnost je to snímač bezkontaktní. Jeho přesná funkce je popsána v dílenské učební pomůcce. V zásadě pracuje s pohyblivým ramenem, kde se v závislosti na jeho poloze vůči dvěma speciálně tvarovaným jádrům mění magnetické pole cívky. Pohyb tohoto ramene odpovídá pohybu regulačního přesuvníku a tím řídící jednotka pozná skutečně vstřikované množství paliva. Tak jako u snímače zdvihu jehly je i tento signál řídící jednotkou vyhodnocen a porovnán s optimálními daty v poli jmenovitých časů vstřiků. Změny množství paliva jsou ovládány nastavovačem množství, který posouvá regulační přesuvník. Shrnutí. EDC systém přijímá informace od řady čidel. Po porovnání a rozboru jejich dat generuje řídící jednotka výstupní signály pro aktivaci akčních členů. Tímto způsobem je chod motoru neustále upravován v souladu s přáním řidiče a s okolními podmínkami. EDC obsahuje i systém nouzového chodu motoru. Objeví-li se v některém ze snímačů nebo jejich vodičů závada, využívá systém alternativně jiných signálů nebo pevných hodnot, vždy dle možnosti. Ve většině případů lze s vozidlem pokračovat dále v jízdě, většinou bez citelných změn. V případě, vyskytne-li se závada na čidle polohy pedálu akcelerace, aktivuje se automaticky zvýšený volnoběh 13 otáček za minutu, na který lze též nouzově pokračovat v jízdě. EDC systém obsahuje pravděpodobně nejširší možnosti vlastní diagnostiky, jakých bylo kdy u vozů Škoda použito. Přístrojem VAG 1552 je možné většinu z nich i bez použití další výbavy lokalizovat. K dispozici jsou tyto funkce. 01 výzva k výpisu verze řídící jednotky. 02 výzva k výpisu paměti závad. 03 diagnóza akčních členů. 04 uvedení do základního nastavení. 05 mazání paměti závad. 06 ukončení výstupu. 07 kódování řídící jednotky. 08 načtení bloku naměřených hodnot. 09 čtení jednotlivých hodnot měření. A 10 přizpůsobení.
U těchto motorů je pro úspěšné hledání závad velmi důležité dokonale pochopit funkci čtení bloku naměřených hodnot. Jediná cesta k profesionalitě zde je číst doprovodný text k opravě a analyzovat naměřené hodnoty. K dispozici máte mnoho informací a záleží na vás, jak je využijete. Za důležité pak uznáte sami přečtení dílenské učební pomůcky, ve které jsou tyto diagnostické funkce detailně popsány. Dalším důležitým bodem je diagnostika akčních členů. Na tomto motoru lze provést tuto funkci za chodu i při stojícím motoru. Po zkoušení ventilů pro počátek vstřiku, zpětného vedení spalin, signálu pro klimatizaci a odpojovacího ventilu paliva se motor automaticky vypne. Zbývající akční členy lze pak přezkoušet na stojícím motoru. A prosím vás, nemyslete v případě závady hned na poruchu řídícího systému. Toto je zcela normální motor, který potřebuje stejně tak čisté filtry vzduchu, oleje a paliva, jako dobrou kompresi a vstřikovací ventily, aby dobře pracoval. Používejte vlastní diagnostiku, ale nezapomínejte na základní pravidla. Část 3. Mechanika motoru. Mechanika a opravárenské metody jsou u obou modelů v zásadě srovnatelné se vznětovým motorem Felicie, ale přesto je zde pár bodů zasluhujících pozornost. Za prvé, existují již jen kliková a vačková hřídel. Doposud používaná hřídel pro olejové a vakuové čerpadlo zde z důvodu úspory hmotnosti a dílů navíc odpadla. Namísto od ní je olejové čerpadlo poháněno řetězem napínaným pružinou od klikové hřídele a vakuové čerpadlo přímo od konce vačkové hřídele. Ozubený řemen pohání nyní vačkovou hřídel, vstřikovací a vodní čerpadlo. Řemen je napínán podobně jako u Felicie poloautomatickou napínací kladkou. Demontáž a výměna ozubeného řemene je kompletně popsána v dílenské příručce, ale zmíníme se o několika důležitých bodech, kterým je třeba věnovat pozornost. Nejprve nastav klikovou hřídel do polohy horní úvrati prvního válce a označte směr otáčení pro případ opětovné montáže snímaného řemene. Uvolněte kolo vačkového hřídele z jeho kuželového uložení a uvolněte tři šrouby kola vstřikovacího čerpadla. Nikdy nepovolujte středovou matku, jinak dojde k porušení nastavení čerpadla. Opětovné nastavení není s běžným dílenským nářadím možné. Před vlastním sejmutím řemene musíte uvolnit napínák řemene. Před montáží odstraňte vakuové čerpadlo a vačkovou hřídel přesně nastavte pomocí spárových měrek a nového přípravku MP1-312. Vstřikovací čerpadlo zajistěte přípravkem MP1-301. Řemen nasaďte a otáčením seřizovacího ementu předpětí směrem doprava napínejte řemen tak dlouho, dokud se nekryjí značky správného napnutí. Nakonec dotáhněte kolo vačkového hřídele a kolo vstřikovacího čerpadla a pak odstraňte přípravky. Potom otočte motorem ručně o dvě celé otáčky tak, aby značky horní úvratě opět stály proti sobě. Nasazením kolíku se přesvědčte o správném nastavení čerpadla. Nepůjde-li kolík zasunout, uvolněte znovu tři šrouby na kole čerpadla, pootočte nábojem tak, aby šel kolík lehce zasunout a šrouby znovu utáhněte. Je-li motor znovu v chodu, je nutné předvstřik opět pomocí přístroje VAG1552 dynamicky přezkoušet. Zkouší se funkcí v základním nastavení 0,4
volbou 000. Zobrazená čísla nejsou fyzikálními hodnotami, nýbrž digitálními údaji. Přesvědčte se, zda je motor ohřátý na provozní teplotu, tím, že hodnota v sedmém políčku je nižší než 73. Funkce základní nastavení deaktivuje ventil pro předvstřik a tím je počátek vstřiku přestaven zpět do základní polohy. Nyní je možné předvstřik zkontrolovat, popřípadě poopravit. Z důvodu závislosti hodnoty počátku vstřiku na teplotě paliva je nutné věnovat pozornost oběma údajům současně. Ke správnému postupu při odečítání hodnot je nutné postupovat podle diagramu v dílenské příručce. Vodorovná osa odpovídá hodnotám teplot, svislá pak počátkům vstřiku. Pro výpočet správného nastavení spusťte od bodu na teplotní ose svislici tak, aby protnula tečkovanou linii. Od tohoto bodu veďte vodorovnou část ose počátku vstřiku, kde najdete hodnotu odpovídajícího předvstřiku. Souvislé čáry zde vyznačují toleranci. Je-li přístrojem VAG 1552 znázorněná hodnota jako v našem případě v toleranci, není nutné žádné další nastavení. Není-li hodnota v toleranci, nastavte čerpadlo na hodnotu vyznačenou tečkovanou čárou. V případě nesprávného nastavení čerpadla vypněte motor, povolte tři šrouby kola čerpadla a pootočte mírně nábojem. Pootočíte-li ve směru hodinových ručiček, přestavíte předvstřik na nižší hodnotu a opačně. Dotáhněte šrouby, spustte znovu motor a opakujte kontrolu nastavení. Dalšími detailními pozoruhodnostmi motoru jsou hliníkové víko ventilů s navulkanizovaným gumovým těsněním a svisle postavený olejový filtr. Výměna vložky olejového filtru je teď čistou záležitostí. Při povolení víka je uvolněn odtokový otvor a olej odteče do olejové vany. Nejčastější opravy jako přeskoušení vstřikovacích trysek a volba těsnění pod hlavu válců o správné tloušťce jsou přesně shodně popsány již ve videoprogramu číslo 8. Těsnění hlavy válců je vícevrstvým kovovým těsněním s lepší tepelnou a tlakovou odolností a může být použito i pro ostatní vznětové motory o obsahu 1,9 litru. Při jakýchkoliv opravárenských pracích se prosím řiďte vždy pokyny v dílenských příručkách, protože videoprogramy a dílenské učební pomůcky slouží pouze k zevrubnému seznámení a nejsou pravidelně aktualizovány. Zavedením motorů SDI a TDI se otáte i vy, technici, spolu se Škodovkou na špici technologie vznětových motorů. Doufáme, že najdete potěšení při práci s těmito prestižními motory, které patří mezi ty nejlepší.